Určitě nás pálí, možná jenom pro vás aktuálně. My budeme předkládat v průběhu léta formálně ten zákon do legislativní rady vlády, respektive do komise RIA, což je komise, která řeší oblast regulací, tedy aby posudila, zda přináší tato legislativa nějaké regulace, omezení, rozumíme tedy regulace, omezení do oblasti cestovního ruchu a podnikání v této oblasti. My jsme byli na pracovním jednání s touto komisí, kde podobné obavy zazněly. My jsme argumentovali v tom smyslu, že jakkoliv nezasahujeme do samotné podstaty podnikání v cestovním ruchu, nebudeme omezovat činnost kohokoliv, kdo v cestovním ruchu podniká, ať už to je hotelier, průvodce nebo majitel restaurace, taková ambice není. A naší podmínkou nebo naší snahou je vytvořit pro všechny tyto hráče nástroj pro efektivnější společný marketing, pro efektivnější vytváření společné nabídky. A to je samotná podstata. Jednotliví hráči, jednotlivý hotel, jednotlivá restaurace neznamená nic bez kontextu regionu. Nepojedete přece do hotelu jenom proto, abyste se ubytovali. Pojedete se evidentně do toho hotelu s cílem strávit destinaci zajímavý čas, dovolenou a využívat atraktivity, paměti, hodnosti a další služby. Takže to je logika celého kontextu. Takže tolik velmi krátce zákonů, tady nás se čeká v létě a v tom předložení do vlády. To je zatím plánované aktuálně na září. My jsme ty termíny malinko posunuli. Původní předpoklad je, že budeme teda celou tu záležitost vládí již v půlce roku, ale i s ohledem na to, že je dohoda s panem ministrem, že součástí toho celého balíčku pícové předklady do vlády bude i nová koncepce, tak i v rámci těch konzultací, ať už partnerů nebo zpracovatelů koncepce a nakonec i na základě pracovního jednání na legislativní radě vlády jsme se rozhodli ten proces asi o 2-3 měsíce posunout a předložit tyto materiály společně všechny najednou do vlády. Ono to je logické, tím tedy přecházíme pomalu k té koncepci. Koncepce má jednoznačně navazovat na zákon, koncepce má reflektovat principy, které v tom zákonu budou a jsou naznačeny a jsou připravovány. A je také zřejmé, že my, a já to říkám poměrně hlasitě, chceme, aby ta koncepce jasněji definovala určité vize České republiky v cestovním ruchu, aby mnohem jednoznačně definovala úlohy jednotlivých hráčů, což jsou právě třeba naši partneři, profesní asociace a tak dále, ale zároveň bychom chtěli, aby tyto úlohy byly do budoucna, řekněme, pevně akceptovány, aby byly ze všech těch zájmů, to znamená bavit se s dalšími asociacemi. A to je třeba i právě kontext zákona, ale to je třeba i kontext koncepce a tak dále. Ve chvíli, pokud je bude silný hráč, tak samozřejmě i budete mnohem silněji slyšeni na místech vyšších, to je celá přirozené a je to jednoznačné. Já to dávám do kontextu, pokud jsem zmínil třeba čísla zaměstnanosti, dávám to třeba do kontextu toho, jakou sílu mají zemědělci, jakou sílu mají třeba zdravotníci a podobně. Ať srovnáte jedna výkony ekonomická, jeden třeba podíl na zaměstnanosti, tak nám se nedaří za cestovní ruch stále tuto sílu jednoznačně prosazovat. My budeme rádi, my jako odborníci na ministerstvu budeme rádi, že budeme mít ještě silnější podporu, ještě silnějšího partnera. Svaz obchodu cestovního ruchu jednoznačně tuto roli plní a myslím si, že je teď otázkou, jak toto, řekněme, zužitkovat a ještě zefektivnit do budoucna. Takže to je moje připomínka jenom k tomuto. Možná velmi krátce, ale budete se na mě zlobit, nepůjdu úplně do detailu, protože by to nebylo korektní. Řeknu to, že je nám o technické novele toho zákona číslo 159/99. Já jenom řeknu tolik, že v podstatě celá ta technická novelizace směřuje zejména ke zpřesnění některých ustanovení ve směru k ochraně spotřebitele a do jisté míry vyjasnění bilaterálních vztahů ve smyslu pojištění ze strany pojišťoven a cestovních kanceláří. Ono to vlastně je spojený kruh, respektive trojúhelník, to znamená ten vztah zákazník, cestovní kancelář a pojišťovna.
A my ty některé informace chceme zpřesnit, chceme umožnit, řekněme, nějaký jiný nebo dvojí nebo sekundární výklad. Takže k tomu to vlastně směřuje ta novela. A jenom připomenu, že ta novela byla předjímána zejména ve smyslu zejména v kontextu přijetí nové směrnice Evropské unie. Ta už je avizována víc než rok. Celé, co ten zákon přináší, je to model, který známe z Rakouska, Rakušané už 20 let aplikují velmi efektivně a mohli by vám říct, co samozřejmě nějaké benefity přináší. Ten zákon má primárně řešit to, aby nevznikaly jak finanční, tak kompetenční dvojkolejnosti. Podívejte se na způsob marketingu českých destinací a České republiky. A je to jednoduše řečeno, protože toho času je málo, tak aby bylo přesně, je to prostě každý PS jiná OS. A to prostě je. Podíváte se na marketing Rakouska například, vidíte, že i ten nejposlednější ski areál destinace má nějakou jasnou linku, vidíte ty kontexty, takže to je věc, která toto přináší. Vnímáme jednak tu debatu, kterou jsme dokonce sami otvírali, o případné změně živnostenského zákona ve smyslu převodu zpátky do vázaných živností. Ta debata vůbec není jednoduchá, není uzavřená, to progres asociace lidí. Já se tady nebudu pouštět nějakého komentáře a říkat, my chceme to či ono, protože samozřejmě to jsem podrobit nějaké debatě právě na úrovni asociací a říci, co je pro nás přijatelné a jakým směrem. Každopádně připomínám, že jsme si v tomto ohledu nechali udělat nějaké analýzy toho, jak průvodcovská činnost funguje ve vybraných evropských zemích a i podobně, Já bych se ptal Halo televize, vítáme určitě tu snahu dělat marketing České republiky, protože potom se volá už asi 20 let, že nám to chybí v porovnání s Rakouskem a dalšími zeměmi. Ale ono jde o to taky, že my bráníme vlastně vstupu celých kohort turistů, třeba z takových zemí, jako je Čínská lidová republika, když tam hovoříme... Já rozumím, že tam jít a budu rychlý. Ano, rychle, ano. Mám to pláčete na špatném hrobě, mám způsob otevření, protože my práčeme velmi pravidelně na správném hrobě. Pláčete. Správným hrobem, kde my pláčeme, je Ministerstvo zahraničních věcí, Asociace cestovních kanceláří, velmi dobře ví, že to je složité téma. My jsme oni uspořádali dokonce seminář v rámci Lebrhu Mady, kde jsme se snažili to téma třeba vízové politiky vůči Ruské federaci otevřít. Na všech mezirezortních jednáních, které vedeme, musím říct, že velmi tvrdě vystupujeme k tomu, aby se zjednodušila minimálně vízová politika a minimálně poukazujeme na to, a to je pravda, že komplikace vydávání víz
víc na český konzulátek, směřuje k tomu, že buď sem ty turisté nepřijedou vůbec, anebo že nám sem jezdí přes jiné země Schengen. To nevíme, přesně a pozorujeme na to velmi intenzivně, kolegové můžou, samozřejmě jsme i tohleto téma otvírali docela otevřeně i v rámci projednání koncepce, ta debata tam o tom byla. Ale my jsme bohužel jenom jeden z hráčů, ale je pravda, že kdykoliv máme prostor toto zdůrazňovat na zaměny, tak toto děláme. Myslíme si, že, a to je možná můj pocit, že už tady úplně není třeba pro Ruskou federaci taková ta argumentace jakýchsi bezpečnostních rizik. Asi jsme si vysvětlili i mimochodem to vrátíme si rozhodního jednání, že z hlediska běžných turistů tyto hrozby jsou asi velmi minimální. Samozřejmě rozumíme tomu, že bude ministerstvo zahraničí, případně nějaké další tomu určené služby, orgány, které monitorovat příliv nebo vliv zahraničního, v tom případě ruského kapitálu. To my chápeme a rozumíme tomu, ale nemá to nic společného s přílivem individuálních ruských turistů. V tomto ohledu jednoznačně bojujeme za český cestovní ruch a za cestovní kanceláře, za všechny klienty, průvodce, takže se týká všech těchto, samozřejmě hotel. Takže stručně řečeno, drhne to na ministerstvu zahraničí, abyste měli jasno. To je kontext tohoto. Dobře, děkuji. Ale já myslím, že tam určité signály jsou a já si myslím, že je právě dobré i dojemnotné třeba otázka naší spolupráce s asociacemi vyvinout efektivní tlak a bavit se o tom, dávat ty argumenty. A myslím, že tento typ argumentů, který jsem právě dal, je třeba opakovat, protože skutečně individuální turista nepřináší žádná relevantní rizika bezpečnosti či jakákoliv jiná. Ruský turista je stejně nebezpečný jako turista německý nebo britský, prostě tak to je. Já myslím, že si ministerstvo zahraničních věcí uvědomí, kdo je živý a zjistí, že oni to sami určitě nejsou, protože oni tomu státu osobně neviděli ani horla, tak třeba potom přehodnotí tu situaci a zjistí, že třeba lepší tady chce o dalších 100 000 Rusů víc, než škrtat ve státním rozpočtu. Děkuji. Určitě jsem jednou velkou. Já bych se rád zeptal do prvé situace úplně přesně, takže ji nemusím nějak zvlášť komentovat. Pravdou taky je, že v kontextu řady okolností se bohužel stále odsouvá vlastně ten termín, který už byl asi vyzván taky dvakrát, alespoň řekněme nějakého základního schématu. Určitě přiznávám, že se vede velmi intenzivní debata o tom, jaká bude budoucnost kroků. Co týče cestovního ruchu, mimochodem nechtělo se tam říkat nějaké kroky. Aspoň se zatím chystá jednání na úrovni se Slováky, on zná, že se budu zkoušet na svou informaci ze strany Vyšehradské čtyřky, to se ale v té chvíli mě se tím představuje všechny se budeme muset trefovat do dvou nebo tří témat, oblastí. Jednou je integrální rozvoj území, druhou je samozřejmě klasické oblasti vzdělávání a podpory zaměstnanosti. A pak samozřejmě pak se případně vidí, jestli by nám ještě v těch tématech, které se týkají konkurenceschopnosti, nebylo něco. Ale to je jako teď věc, na které my intenzivně pracujeme, proto i říkám, že možná dobře, že ještě ty věci nešly ven, protože i otvíráme tohleto téma se Slováky a my se budeme snažit teď někdy během 14 dnů, 3 neděl zajedu v Bratislavě a povolit se tam s kolegy a s nějakým způsobem se vyměnit postřehy a povolit se o tom zdaní, možná ještě se vydat nějakou cestou, nějaké dílčí intervence ze strany V4 vůči Bruselu a prolobovat si tam nějaké věci. Vidíme. Ale to nechci předjímat, to je zatím velmi virtuální záležitost. Ale co je pravda, tak určitě třeba říci, že asi dojde v budoucnosti cestovní ruchu k razantnímu omezení možnosti získat dotace na investice. A to znamená investice do typu infrastruktury jako budování nových hotelů, budování nových podnikatelských subjektů zařízení. Ten důvod je relativně jasný, zaprvé jste určitě si zmonitorovali, máte přehled, jakým některým neúplně hodným projektům došlo a byly realizovány. Druhá věc si myslíme, a to je evidentní, a to nám říkají i kolegové z biznesu,
Protože samozřejmě takovéto typy aktivit zcela evidentně naruší. Jestliže postavíte 50% dotaci hotelu vedle dvou hotelů, které by musely být postavené za protivydělené peníze a možná jsou uvěrovány, tak to určitě narušuje podmínky. To je zcela evidentní. V tomto ohledu musíme být velmi opatrní a musíme si říkat, že toto je ta správná cesta. A myslím, že je třeba hledat určité typy možná peněz, které by mohly podpořit rozvoj infrastruktury a peněz kvalitovat. Měli mohu dovolat. A debata ve smyslu podpory komunální infrastruktury se vede spíše směrem k tomu, zda by stát neuměl zajistit, řekněme, způsob levného uvěrování s nějakou, řekněme, dílčí státní garancí. To se my myslíme, že je mnohem lepší cesta, mnohem korektnější a navíc upřímně řečeno, v tu chvíli, když se mi jednou probíhá ta předselekce, to uvěřují projekty, které jsou škoda schopné. To je zcela věřené. Takže toto je určitá vize a myslím si, že obecně v České republice třeba že situace, kterou potvrdí, je spíše nadbytek než nedostatek a spíše se bavíme o tom, že je potřeba je zkvalitnit a usadit tak, aby řekněme, a ta kvalita samozřejmě je taky téma pro nás a na samotný je té úrovni vysloveně procesní, vnitřní, manažerské, tak i vysloveně v tom kontextu stavu je zcela evidentní. To bych řekl, že vidíme, že po 20 letech je stále velký nedostatek. To znamená, souvisí to debaku i s kvalitou těch lidských zdrojů a těch pracovníků. Tak já se omlouvám, pokud jsem se týká. Děkuji. Já děkuji za otázky. Já samozřejmě, pokud budete mít zájem, tak si k těm tématům můžeme rádi vrátit. Já třeba využiju rádi spolupráci se svazem obchodu cestovního ruchu a můžeme, pokud by vás ty témata zajímaly, můžeme třeba dělat nějaký širší seminář společný nebo nějaké téma, já se tomu nebráním, budu velmi rád. Děkuji. Určitě děkujeme za nabídku a myslím si, že se nějak domluvíme, určitě připravíme a vyvíjeme. Takže já tady